Dobré ráno. Jsou Vánoce. Tak dobré ráno. No. Pokračujeme dále. Doufám, že vy si dáváte taky nějakou dobrou vánoční snídani. Je 10:30 a já se tady takhle válím a přemýšlím, jestli jít do Nakano Broadway, což je asi 2,5 kilometru pěšky pro vánoční dort, protože je tam taková ta cukrárna, kterou jste mohli vidět v jednom z minulých vlogů, kde jsem byla s babičkou a dědou a potom jsem to točila i do Nakano vlogu, ale nevím, jestli tady ten vánoční náhodou nevyjde dřív, protože, jak víte, tak moc nestříhám. A dojít pro ten vánoční dort a jít zpátky, ale upřímně se mi moc nechce jít jenom tam kvůli tomu. Takže tady teď jako ležím a přemýšlím. Takže si půjdu dát sprchu, půjdu se sebou něco udělat a pak uvidíme. Jako ty dorty se dají koupit všude, jo, ale tady jde o to, že to je jako levná cukrárna. takže tak, no, tak uvidíme. Hlavní je si to dělat hezky. Jdeme se namalovat a vymyslíme, co teda dál. Takže to fakt skutečně nikoho nemůže zajímat, tak vám ukážu, co používám teda. Používám tenhle make-up. Jak to dělají ty beauty vlogeři a tak. Že u toho vypadají i jako hezky. Mám tady ten Hoola konturovač, ten jsem si dala jenom takhle sem. A jdeme si dát tvářenku. Od Macu, taky prastarou. Máma ji našla tady v Japonsku někde a od té doby ji používám. Ani nevím, co to je za odstín. Na obočí používám tady tu Lancome tušku. Několikrát jsem ji už vypotřebovala celou. Takže miluju. Takhle to vypadá, když máme prakticky jako obličej hotový. Ještě si dávám tady tu můžete vidět, že ji používám hodně, jak se tomu říká, highlighter a dávám si ho sem, ale i sem. Když už to vypadá nějakým způsobem takhle, tak se potom ještě jakoby zafixuju obočí nějakou starou řasenkou, možná si udělám linky, ale jenom a řasy a je to. Celý to trvá maximálně 6 minut. Maximálně. A tak je to vidět. Teď je řasenka, Yves Saint Laurent. Úplně jiný člověk. Tak jdeme ven. Zdá se, že je krásně. Já jsem se úplně přesvětlila. Původně jsem šla jenom nakoupit, že si koupím něco a dám se rovnou i oběd, ale fakt je tak hezky, že jsem si řekla, že se rovnou projdu. Taková vánoční prochajda.
zaparkovaný do toho. Tady doprava. No ale teď, když tady mám takovouhle procházku, když tamhle hezký auto. No ale tady to, co jsem chtěla říct. Chtěla jsem říct, že teď, když tady máme takovou hezkou procházku, tak jsem se vám chtěla omluvit, že jsem tolik nevlogovala. Vím, že jste to ode mě trošku asi očekávali, ale já jsem na sebe tím pádem vytvořila hrozný nátlak. No a obecně jsem byla taková trošku smutná a nebyla tady úplně jako jednoduchá situace s bydlením a tak podobně a nechci se vymlouvat. Samozřejmě, že to určitě šlo nějak jako natáčet, ale nechtěla jsem nechtěla jsem, abych na vás pouštěla nějakou negativní energii nebo tak a měla jsem pocit, že vám nemám co předat, co hezkýho nebo zajímavého nebo tak, takže tady ještě dojmu. Obecně jsem poslední dobou už měla pocit takového jako, dejme tomu vyhoření, ale ne vyhoření, ale jakože jsem měla pocit, že prostě se to všechno opakuje, že vás to už nemůže zajímat a tak. No, takže jsem potřebovala chvilku času, nádech, výdech, mám spoustu vlogů, zkoušela jsem teď jako natáčet, není to jenom sestříhaný a vlastně nevím, jestli to mám vydat, protože nevím, jestli je to dobrý, jestli je to dostačující. No, takže to je tak jako ve zkratce. No a hlavně jsem třeba potom jako točila, měla jsem natočenou půlku dne, ale další půlku jsem už třeba netočila nebo něco a přišlo mi hloupý to nevydat, když tam třeba chybí oběd nebo něco, nebo když tam chybí půlka toho dne, kdy jsem potom třeba přišla do nějakého zajímavého obchodu, ale netočila jsem, protože jsem třeba vybil mobil a já jsem chtěla, aby to byl jako jeden celek, ale ono to asi nevadí a věřím tomu, že mi odpustíte, když tam prostě část bude chybět nebo něco, ale já sama jsem před váma nechtěla vypadat takhle, takže jako ne vypadat, jako vypadat, ale jako polovičetě, že to prostě není celý den třeba, no. Takže tak. Ale už jsme skoro v cíli, takhle když tady zatočíme doprava, tak už budeme skoro v Nakanu. Tohle je něco, co mi dělá radost. Všechny tady ty čárečky. A největší vánoční tradice. KFCčko. Dokonce i Family Mart má svoje vlastní tady famičiky. Mekáč tu má taky solidní frontu. Tady v tomhle obchodě je Krispy Kreme a tam jsem... Co se děje zase tady? Aha. Tady je fronta na vánoční dort. No, tak to jsem zvědavá, jestli my nějaký zvládneme sehnat. Každopádně to Krispy Kreme jsem zvládla stihnout ten santovský donut, tak vám dám fotku, dávala jsem to na Instagram, tak fotka zde. Bylo to fakt vynikající. A je to jenom do zítra, tak myslím si, že už asi možná donut další nestihnu, jsou tři typy. Ale vybrala jsem si santu, protože měl mléčnej vnitřek. To zní úplně. Puberta. No ale začínám mít solidní obavu o ten dort, protože jste viděli, jaká tam byla fronta. Tak když tak se uděláme repete jiný den. A nebo to kombiny to jistí. A my jdeme tamhle. Dobrý, tak není tady za stolik lidí teď. No tak uvidíme. Rouška, čepice a brýle je kombinace, která moc nefunguje. To je krása. V tomhle dotoru jsme byli.
dokonce i Seven má svoji vánoční nabídku. Tady mají taky dorty a taky frontu. Brutální. Ale teda jsme další makáč s menší frontou. Loteria je něco jako Mosbága. Koalka. Smážou burger místo housky, jenom smážou. Geniální. Geniální. A my jdeme tamhle. Úplně jsem nevychytala, že je totiž sobota, že jo? Japonci tolik normálně Vánoce asi neřeší, ale... o můj bože, tam je lidi. No, tak schválně. Pán koupil hodně cheesecakeů. My jdeme sem, tak schválně. Lidi, co si to rezervovali, tak dostali mapu. A my musíme do fronty. Fakt, že já mám problém s lívancem. Musíme taky vymyslet plán, co budeme dělat, když tady dostojíme tu frontu a ten dort bude vyprodaný. Vezmeme jiný, nevánoční, anebo zajdeme pro vánoční do kombiny. Já tam vůbec nevidím přes ty lidi. Chtěla jsem se vybrat. Nevidím. Tamhle ten jsme měli u babičky a u dědy. Tak vezmeme tenhle vánoční. Co vy na to? A tenhle jsem taky měla u babičky a u dědy. Čokoládový nebo vanilkový? Normálně přemýšlím o tom čokoládovým, ale asi zůstaneme u klasiky. Takže máme toto a teď musíme jít zpátky. Myslela jsem si, že máme vyhráno. Máme další frontu. Když se stojím už asi 180 let, nebo opravdu 40 minut, tak si říkám, že jsem si možná měla vzít ten klasický a ne čokoládový. Si to 10krát rozmyslíte, než vystojíte tu frontu. Máme ho! Máme ho! Dokonce jsem si vzala tady tu tašku. Takže jsem přišla vybavená a teď váhám, jestli jít na oběd, anebo jestli si to rovnou zblajznout. Co myslíte? Máte chuť na oběd, nebo dáme rovnou dort? Každopádně to tady začíná být jako brutální blázenec, takže jdeme tady na ulici a nadechneme se a vymyslíme, co dál. Tady je Mr. Donut. Takže jsme tady trošku ve větším klidu a teď teda se rozhodneme, jestli jdeme na oběd, anebo jestli si rovnou dáme dort s kávou. Mimochodem, teď jsem Sevnu a mají tady docela dost vánočních dortů. A cenově jsou dost podobně. Jako, je to i smáž, ale... Jdeme sem.
musím vám říct, že to mega voní. A že se trošku stydím, protože tady vedle mě sedí pán a na druhé straně taky. Ale jdeme na to. Nejdřív budeme muset na tu folii. Ta folie absolutně nejde sundat. Stal se zázrak, podařilo se to. Vidět, ale jsou tam takový kousky čokolády, takový křupinky. To moc dobrý. Tak, to byl vánoční dort a musím teda říct, že ten klasický je lepší než ten čokoládový. Ale kdybychom to nevyzkoušeli, tak bychom to nevěděli. A možná taky hraje velkou roli to, že jsem úplně neměla chuť na sladký, takže jako znáte to, když máte na něco chuť a dáte si to, tak to má tisíckrát lepší chuť, ale jako bylo to dobrý a tradice jsou tradice. Jdu si koupit dárek. Kartu za 90 tisíc. Najdám si srandu. Nějakou levnější. Toho jsem měla. Ale asi si koupím tamhle, to za 101. To je překvapení, že nevíte, co tam je. Tak uvidíme, co tam bude. Otevřeme pod stromečkem. Který nemám. No, měla bych zase jít dál. Ale tenhle A-bok vypadá krásně. Tady jsme kupovali ten dort. No, vyrazíme zase dál, ale zase mám plnou paměť, což nechápu, protože jsem to mazala ještě dneska ráno. A docházíme baterka, ale pojedeme asi na Shinjuku. Musím dobít kartu. To bude ono. The next station is Shinjuku. JC. Train to stop suddenly to prevent an accident. So please be careful. Subway line. Jsem skákala do toho vlaku a už se zavíraly dveře a skříplo mi to nohu.
strašně mi to bolí teď. Awake. Přitom to prostě jezdí každý 10 vteřin, že jo? Ne, musela jsem to stihnout prostě. A teď si jdu sem koupit svůj vánoční dárek. Yay! A buď přemýšlím nad tímhle, anebo nad tímhle. Ale z nějakého důvodu se mi prostě líbí tahle barva. Moje powerbanka milovaná totiž mi upadla a trošku se rozbila. Nakoupeno. Každopádně, protože nemám paměť a nemám už baterku, tak šetřím s každým záznamem, ale jedeme na další Pokémony. Tohle, co jsem tady teda zatím našla. Tyhle tři jsou starý. Poznám to podle. Taková dobrá taktika je. Za mnou je náš hotel. Stýská se mi. Moje oblíbené místo. Tohle je sice naše linka, ale my musíme počkat na jiný spoj. Protože my jsme M9 a potřebujeme na MB5 a tohle jde na M5. Tak já jsem přišla domů, už tady stříhám ten vlog, abych taky, jak se tomu říká, uvolnila paměť v mobilu a mohli jsme natáčet dál. Každopádně já se za chvilku vyrazím asi pro nějakou véču, protože už je 17:30 večer a původní plán bylo teda obstarat opravdu vánoční večeři, poté to se rada nějaký smážo, ale já už jsem nechtěla stát na další frontě, takže půjdem tady jenom do supermarketu pro něco. Vůbec to nebudeme řešit a já potom budu stříhat a po večeři by měl prý přijít Ježíšek. Tak uvidíme, jestli nás tady v Nakanu najde. A moje vánoční večeře bude buď chleba, anebo něco, co najdeme v kombini. Ale... Jinak tady teda vesele stříhám a... Ale mě ono se to přilepilo, to vůbec tím vůbec, je to úplně nechutný. Už to tady pár dní leží, ale... Degradace. No tak uvidíme, co ulovíme, ale určitě to bude dobudka. Ten vánoční čas se navrátil k nám. Když to jde pána, kouká na mě jako na blázna. Dobrý den. Ale pán měl místo hole klacek, tak nevím, třeba. Vezmeme gyozu, ale méně opečenou nebo víc opečenou?
bramborový salát. Potato salát. Ještě jsem skočila tady do supermarketu a mají tady hodně suši ve slovu. Nebo smážo. No měla jsem jít nejdřív asi sem, tohle celý stojí 249. Ale už mám nakoupeno. No, nevadí. Příště. Máme nakoupeno. Teď tady jede cyklista, udělal mi osvětlení. A jdeme si dát domů večer. Potom přijde asi Ježíšek a potom snad dostříhám ten vlog a vy ho rovnou můžete vidět na Vánoce. Doufám. Uvidíme, jak to bude taky exportovat a uploadovat. Čapi, čapi, čap. Ale musím říct, že i když nejsme na Shinjuku v tom našem hotelu, tak tohle má taky něco do sebe. Je to takový inaka. Je to jakože... ne vesnice, ale chápete. Poklidný, to je to slovo. Jsme doma, máme nakoupíno a jdeme si uvařit. Hodně uvařit v uvozovkách, jdeme to ohřát tady v mikrovlnce, na který vy zrovna jste. Takže, majonéza, kimchi, to uvidím, jestli použiju. A tady nákup, tu, rejže. A gyoza. Tada! Tak to jdeme ohřát. Gyoza se má ohřívat 2 minuty 10 a rejže 2 minuty. Ideál. Přepnám s tím. 2 minuty, jo, 2 minuty 10. Jinak rejži a i tu gyozu musíte takhle otevřít a až potom dát do toho, do mikro. Tohle teda za něm odnesem na stůl. Gyozička se nám udělala a teď čekáme ještě na tu rejži. Tram tadadá. Rýže, gyoza, kimchi, majonéza a sojovka. Štědrovečerní tabule. Tím jenom chci říct, že je to úplně jedno, jestli máte navařených 30 řízků, nebo máte kapra, nebo jste nestihli udělat cukroví. Hlavní je, abyste byli spoko. Já bych moc ráda byla teď s rodičema, nebo s bráchou, ale my si to vynahradíme. Tohle je moc dobrý. S tímhle to bude ještě lepší. Takže samozřejmě my máme doma nejlepší salát, který děláme s bráchou vždycky. Koukáme u toho na Sám doma. Už mi posílal fotku. Ale, ta majonéza. Bramborový salát s touhle majonézou by mohl být mega dobrý. To by mohlo být fakt dobrý. No každopádně, věřím tomu, že si dáme repete, až se vrátím. Že uděláme prostě takový Vánoce v lednu. No nic, no. Já si to jdu užít. Asi si něco pustím na mobilu, protože jsem se mi prostě nevejde ten počítač, abych si něco pouštěla. A třeba si pak uvidíme u dárku. Chtěla jsem říct u stromečku, ale u dárku prostě. Tak zatím. Tak jo, za je výborná.
Vynikající. Delikátní. Ježíškovi se furt nějak nechce, takže tady jdu uklidit a udělám si kávu. Ježíškovi to nějak trvá. Pomoc! Povedlo se. Ne, že bych měla nějakou úplně zásadní chuť, ale... Už je to takovej zvyk. No, asi k tomu dám i koálku. Ježišmarja, to je tak dobrá zmrzka. Každopádně dneska se mi už několikrát vybil telefon. Takže nevím, kde to skončilo. Máte něco, co si fakt přejete k Vánocům? Zdíš, jako dlouho už nic nepřála. Jako hmotnýho. Jinak mám samozřejmě třeba přání, ale jako nějakou věc, jako nevím, co bych třeba řekla, mami, přeju si tohle, tohle. Máte něco takového, napište mi to, třeba se inspiruju. Delikátní. A já si jdu dát sprchu, protože mi je docela kosa. Jako topit jenom tímhle. Nic moc. Tak jsem si dala sprchu, jsem v pížu, ještě se musím odlíčit, ale vypadá to, že Ježíšek asi nechodí, když jste sami. Nebo chodí? Wow! To je mi to ale překvápko. Dobrý na tom je, že nemusím hledat jmenovky. Tak to pojďme rozbalit. Ale nebudu tady stát u dveří, protože jdu pod peřinu. A začneme tímhle. Kupí! Nová externí nabíječka. Vůbec nevím, proč jsem si vybrala, nebo proč Ježíšek vybral tuhle barvu. Ale je pravda, že kdysi dávno, než jsem měla tady tu moji oblíbenou nabíječku, jak mi spadla, tak jsem měla přesně takovouhle. To byla myslím moje první externí nabíječka, taky z Japonska. Ty jo. Ježíš, to je roztomilá. Asi si tam něco nalepím ještě. Děkuju. Rovnou ji můžeme dát nabíjet. Ať ji můžeme zítra použít. Tady ten tip tam měli taky, ale mně se prostě zalíbila tahle. Nabíjíme. Tak jdeme mrknout, co tam dál schoval Ježíšek. Jdeme se podívat. Tak, tohle víme, co tam je, protože to jsme si vybírali v těch výběrovkách, ale tak pojďme si to ukázat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. 11 karet. Tak. Já mám hroznou slabost pro tyhle staré kartičky, protože to jsou ty, které babička Naomi zažila. Takže tady jsem si vzala rovnou celou evoluci. Jsou skoro v mintové kvalitě, mi přijde úplně
jak netknutý. Takže tady máme tyhle dva. A potom jsem si tady vzala ponýtu a tři různý rapidaše. Ponýta s trenérem a tři rapidaše. Tak a samozřejmě, ano, to je taky z těch starých. Charmander taky s trenérem. A o. Beedrill. Ale taky úplně v krásné kvalitě. Mega radost. Potom Tag Team, protože se mi líbily. Je to foilovka. A charakterka, protože charakterky z těch nových sbírám. Takže ukážu vám je. Evoluce. Charmander s trenérem. Nádhera. Tady je ta ponýta, měli tam i normální, ale já jsem chtěla tu trenérskou. A tady teda Rapidash trenérský s evolucí, potom normální a potom tady ten dark. No a Beedrill, z toho mám mega radost. Tag Team. A charakterka, ta byla dražší. Děkujeme Ježíšku. Pokračujem. Proč je to tak daleko? Tak, teď vezmu tohle. Ze sekáče. Takže. Co to asi je? Tam-tarará, je to kabelka růžová. Coach. Ze sekáče. A má tam ještě takový to poutko, že si můžete dát i jako crossbody. Tady. A je úplně jak nová. Tak s tím mám taky radost. Děkuju. Ukážu vám ji. Tada. Co tam máme dál? To nebo to? Tak to. To jsou ty kartičky za těch 110 jenů. Dneska znakaná. Je jich tam víc, tak uvidíme. Energy. Myslím si, že za těch 300 byla možná třeba nějaká šance, ale tady... Tak to jsem nečekala, že tam budou jenom energy. Tak, než se vrhneme na tenhle, tak máme toto. To jsou taky kartičky z toho obchodu, ze kterého máme tyhle. Ale tam je takový automat na 500 jenů a vypadne vám mystery krabička. Tak schválně. Zajímavé. Jdeme pro něj. Nemám nejmenší tušení, co by to mohlo být. Je to měkký a dostala jsem to od rodičů, než odjeli. Takže jdeme na to. To je tak hezky zabalený. Asi 10krát mi řekli, že je to fakt blbost. A že ani nevědí, jestli se mi to bude líbit. Tak jsem fakt zvědavá. Ale tady to je fakt roztomilý. Já se normálně bojím. Uvidíte to dřív než já, jo? Košile. A šaty! Aha, jo, to je takhle, to jsou jakoby šaty a na to je to, ježiš, to je hezký. To je super. A ještě mi vlastně k tomu dali kartičku, moment. Tady je kartička, Naomi Naočan, tak jdem to otevřít.
Money! Peníze a jo! To je krásný. No, tady je vzkaz. Merry Christmas, sožte a kemažte o medeto, veselé Vánoce a šťastný nový rok 2023, máma a táta. Tohle je fakt moc hezký, jenom nevím, jak bych vám to teď ukázala. Já jsem musela být hrozně hodná, já mám strašně moc dárků. No každopádně vám taky přeju krásný Vánoce, ať už jste s rodinou, ať už jste sami, ať jste s přítelem nebo přítelkyní, manželkou, manželem, dětma, to je úplně jedno. Přeju vám hezký Vánoce, udělejte si to takový, jaký vy chcete. Já se jdu tady chvilku ještě těšit, odlíčit se a přeju vám co nejkrásnější Vánoce a možná se ještě do nového roku uvidíme, ne? Tak se mějte hezky. Pa.